Ahojte Gypsoidi, zdraví vás Neger a Gypsoid ze serveru PvP Craftu, našeho dalšího let's play. Ano, a v tomto let's play se zaměříme na farmy, jak vidíte mám přichystané půl staku seedů, 46 mrkví a stak brambor. Takže můžeme se do toho pustit. Díru mám zatím vyhloubenou jenom na to. Jdeme si nástroje. Oprav si to, ne? Počkej, tady je jenom blok. Není. Tak vyrob nový. Nejsou irony. Máš 3 tady. Ale chtěl by to spíš motiku. Nevím. Budeme se tady jenom předkopáno na vlastně na semínka, ne teda na vít, kecám. Takže my si to uděláme, protože ta zlatá hůlka se hnedka rozbije. Tak. Dobře ty. Tak. Aha, není tady světlo, počkej. Fail. První fail. Tak, vezmeme si pěkně torčku. Kdyby tady nějaká byla, nevadí. Tak. Dnešní díl bude takový o farmě, protože už tady nemáme moc síla, jak jste si určitě všimli. A tady to, když máme tady to brambory a mrkve, tak si to rovnou zasadíme. Proč to jíst, když to můžeme zasadit? Mrkve už máš nasazené? Nemám, to bude, já budu kopat ještě dole, víš. Počkej, roklinu. Počkej, ještě vodu, ne, vole. A jo, vodu jsme zapomněli, čekej, pro ní dojdu. Máme tady ten kýbl? Máme, že jo? Jo, no máš to. Akorát potřebujeme 2 vody, dej mi ten prázdný kýbl, já pro ní skočím. Já už běžím. Tak čekej, More, tak chci vidět. Tak chci mít na záběru. Bum. Bum, když se rozplát. No, a pojď tu pá, Nightcore. Brokovnice, ne shotgun. Dík. Tak. Tak, tady půjdeme tak dolů. Už jsi dole, vidíš to? Já jsem byl nahoře, to portlo dolů. No, hoď to sem. Ne, musím udělat nekonečný zdroj vody. Ale ne, tady to uděláš, dívej se, Nightcore, hoď mi to. Děj, ne. No, dej mi ten jeden s tou vodou. Ne. Pojď to. Tak. Tak, tady to zabereš. Tady to vemeš. Mělo by to být takové dobře. Hop. Tomu zase tady. Yep. Tak. Tak, pěkně si tady dáme vodu, aby, do prdele, aby nám to neuschlo. Tak. A tady si dáme taky vodu. Kdybyste chtěli navrhnout, co bude v dalším díle, napište to buď na PvP Craft Forum nebo do komentů na YouTube. Tak. A tady si vykopeme další. To jsem nevychytal, protože jsem tady nedal žebřík. Nevadí. Se stává. Tyčky. Co děláš, Nighte? Děláš vůbec něco? On je AFK? Není. Tak. Uděláme si ještě víc žebříků, protože budeme potřebovat asi hodně. Tak, stačí se na to. Najte než mi s tím kopáním. Je to on vůbec?
Nevím, no. Tak koho mluvte, mám asi nějaké technické problémy. Si to tak předkopil. Jak vidíte, zvyšuje se mi excavation skill. Potom z toho bude padat glowstone. Ano, ano, menší problémy s mikrofonem, musím zpět. No, já jsem to říkal, no. Tak, tady si uděláme takhle. Ještě dvě si tam udělám. Vemu to berserkem. Tak. Oh. Škoda, že tady nemám ten mining, co mám na shotgunami. Když se tady rozkopal celý. Tak. Máš ještě jeden krumpáč? Nemáš, že? Mám. Máš? Ok, tak udělej to, tu podlahu rozkop tady. Tak. Počkej, to bude stačit, ne? Ještě to uděláme o jedno nahoru. Oh, lol. Počkej. Proč nahoru? Teď to kopu dolů. No jasný, ale... No, tak ale aj dolů, protože aby tady bylo víc místa, aby to bylo vysoký 4. Raz, dva, tři, 4. Ty to kopej dolů a to rozkopu jedno nahoru a budeme mít 4, chápeš? Neříkej. Tak ne, no, ti to příště teda neřeknu. Bys to bez tak nevěděl. Kobl se bude hodit do dalšího dílu určitě. Tak. Tady s tím pomůže, abys neřekl. Tak. Počkej, a když na to hodíme hlínu... Tady ještě je hlína. Když na to hodíme hlínu, tak zase budeme tady mít vysoký jenom 3. Jo, to bude dobrý. Nebo ne? Jo, nahoře je to stejně. No takže dolů dáme hlínu, ne? Mhm. Ok, tak počkej. Takže... Uděláme to zase, že tady na té straně bude voda, takže tady tak. Ale to je blbé. No, když tady bude voda, tak ta Počkej. voda tam nebude moc týct, chápeš? A co děláš? Počkej. Hm. Tady by byla voda na tom druhém, protože ta voda tam týct nemůže. Nej, tak to je udělané i v té první, když si všimneš, vidíš? My jsme to ale udělali o jedno větší, tu místnost. Takže ještě dolů nebo nahoru budem kopat? Ne, ale my jsme to udělali o jedno větší do tady na tu stranu, tak. Tak to zastavíme. Ne, tak to tam právě že nech, ne? Tak máme víc místa na to, ne? Ok. No, tak pojď. Pojď to zazdít hlínou. Já když to děláš, Čekej, tak. Ty vole. Ach jo, dneska se mi nedaří. Je vidět, že to natáčíme ráno. Bolí mě ruka. Jo, no na co ty nemyslíš, ty hovado? Spíš na co ty neříkáš, jochu. Ty mluvíš ještě ze spánku. Ne, tak jsi si přeležel, vole. Známe. A máš ještě takovou dřevěnou, vole. A to jsi přiložil i včera, jako jo. I před včerejškem. Ty jsi ocas. Ach bože, co jsem komu udělal. Ach jo. Ústup. Satana. Jo, vole, ústup zlý satane. Teď jsem teďka až přišel na Skype, tak víš, že jsem se až teďka probudil, tak... Moc nedělej. Kdo, já? Jo, ty. Dobré, tak tady dáme třeba, nevím, mrkev.
Jo, no. A kde jsou seedy tady? Nebo aha, jo takhle, už to chápu. To je mrkev, víš? Jo, Mhm. ty debile. Ty vrahu. Tak. A jdem dál. Uhni. Tak, tak, tak. Oh my god. Vystup, nahoru. To nejde. Dělej, vyplav, ale ty seš to, no. Jo, na žebříku. Jo. No, vidíš. Ty vole, ty to všechno rozbiješ. Ty vrahu. Už máme jenom 6 žebříků, tak to uděláme přesně to. To je dobré, že tady je hlína, aspoň nemusíme krumpáče. Našel jsem místnost. Kde? Jo, jsem taky našel místnost. Takže ji zastavíme. Jo, no. Ty vole, ale to je pěkná místnost. Já vím. Tu si necháme. Ne. Počkej, to je nějaký hrad, to není místnost, ježiši. Tak ty se tím objevuj, já se tím budu kopat. Jo, nechci nic říkat, ale tady jsem... Tenhle hrad jsem vydrancoval před pár dny, když jsem hrál za Venax. Fakt, jo. Kráva, kůže, Tak to chci taky vidět, protože ty bys žádný nevydrancoval. Ukáž. A já dělám si srandu, tady žádný není. Ne, je tady. A jo. A zabil jsem je párkrát, možná se i klejdu, ale spíš ne. Spíš se jenom párkrát zabil. A co tady mají věci? Normální hlínu tady mají. Jo, no. Hej, co tady mají věci, berem všechno domů. Máma bude mít radost. No, to jsou ty tvoje cigánské původy. Ty smrde, počkej, ještě chytnu. Ty vole, a kdy? Já jsem někde v Bernichmajnu. Za to. Já tě najdu. Dobře, já tebe taky. Dobře, počkej, tady jsme, hej, Nightcore, tudy. No prdele, tudy ne. Tudy ne, počkej. Takže. Ujasníme si to, já jdu na home. Tak omluvte nás, menší fail. A zase nevím, jak dlouho natáčím. To vadí. Jo, no stejně chci udělat jenom ty 2 farmy. Jak vidíte, tak tady už vidíme tak pěknou farmu. Tady další pěknou farmu a tady tady v 3. patře nevidíme nic. Tam něco dáme, ne? Co? Tam něco dáme, ne? Tam bude další farma, na brambory. Hele, ahoj. Hele. Já jsem se tady prokopal. Lol. Jej. Oh. Jo, no. Nightcore, to se pozná. Taky všechno rozbije. No neboj se, flyhack nemáš, tam nevyletíš. No i když, nebyl bych si tím tak úplně jistý. Jsi říkal, jo, v klidu, tady jenom hlína, že jo, ty vole, tady 3 tuny stoneu a všeho takovýhle. Ale když jsem kopal dolů, tak tam byla furt jenom hlína. Furt. Nikdy tam nebyl stone. Teď by se hodil si do kteč, aspoň bys to nemusel znovu přepolovat. Tak. Teď ty farmy děláme jak velké chceme, omg. To nevadí. Tohle to je víc taková, no, no, tady tahle je taková víc obdélníková, než tam to předtím. Počkej, ty vole, hej, ty jsi debil. Ty nejdřív, ty prokopeš 2 bloky a pak začneme dělat další farmu a tady prokopeš tyhle 10 bloků a teprve budeme dělat farmu. Ale, no. To tak vůbec není, teď si dobře vymýšlíš. Vymýšlím si, jako, že to je pravda, no. Jo, no. Jak to, že kopeš tu hlínu tak pomala? Teď to není hlína, ale Říkal jsi, že tady má být hlína. No a teď to kopu nahoru, ne?
To bychom měli, no neměli vlastně, teď až to máme. Ještě ne. Počkej, 4 vysoký, ne? Tam protože mlínu. Hej, ale kam to kopeš? Hele, tajný vchod. Ty židost. Zahalený do roušky mořské vody. Nikdo to nevidí. Nekoukej se. Počkej, běž tam, něco ti ukážu. Jo, no. Kuk! A už tě mě nevidíš, ani já tebe. A už se sem nikdy nedostaneš. Držko. Ty jsi nevratlava. Ne, musíme dokončit ty farmy. No musíme, ale ty si tady hraješ. No, zase Já nevím, jako co mě tady obvinuješ falešně. Co jsi vymyslel? Falešně tě obvinuju. Uhni. Ty uhni. Uhni. Ty uhni, dělej. Uhni, dělej. Uhni. Je prásknu motyko. A ti prásknu krumpáčem. Ale potom. Ústup. Hele, mám mrkvy. Ústup. Tak mi hoď sem, asi vyjmemu. Ním. Dík za mrkev. Počkej to, voda, tady tak. Ústup, zlý satane. Aha. Tak, uděláme si tady to. Tak. Proč každý má před jménem to D? To mě úplně zaráží. Všichni mají to před jménem. To je nějaká cigánská přezdívka, víš co, aby se poznali mezi sebou normálně. To má Tero. to má ne, ale já myslím třeba do Kuko, víš, do Patrik. Oni tam mají to THE. Jo, Yeah. cigáni. Tímhle nejsme žádný rasisti, ale tyhle osoby jsou fakt výjimka. Tak. Máme to? Tady budou síry, nebo? Brambary. Já to tady tak osvětlím. Please wait. Máme tady denní světlo, to nevadí. Až bude tma, tak. Já to tady osvětlím a to je jedno. Tak a v dalším díle my se pokusím potom najít nějaké jak se tomu říká, dýně, a v dalším díle bychom si místo těch loučí mohli dát jakože jack-o'-lanterns. Takže to by mohlo být náplní dalšího dílu. Hledání a vysvětlování soutěže, která bude mezi lidmi, co se na nás dívají. Tak, to by pro dnešní díl všechno. Jestli se to líbilo, tak dejte like, jestli ne, tak dislike. A podpořte naši tvorbu. Děkujeme a... Děkujem. Ahojte,